Ale přece jen, když si vezmeme výhled do budoucna, tak naše vzdělávání by mělo i tuto oblast pokrýt. Máte nějaká data nebo informace o tom, jak se vyvinula za posledních třeba těch 20 let, kdy se tím zabýváte, touto oblastí, právě to, co se učí ve školách, jak se finanční gramotnost vůbec promítá do toho, co stát dává dětem jako do vínku? Tak finanční gramotnost vlastně je vlastně už povinným, nechci říct předmětem, ale je začleněn v tom rámcovém programu. V rámcových vzdělávacích programech RVP. Nicméně není tam definován žádný rozsah, to znamená, každá škola si to dneska řídí vlastně po svém, někdo to řeší samostatným předmětem, někdo to řeší začleněním do jiných předmětů, někdo to řeší tím, že se tam pozve nějakého finančního odborníka na jednu hodinu a tím má v podstatě splněno. Takže zatím to není úplně efektivně uchopeno ze strany škol. Myslím si, že obecně to školství má jít směrem vlastně těchto praktických věcí. Není to jenom finanční gramotnost, je to nějaké kritické myšlení, je to nějaká čtenářská gramotnost a podobně. Vlastně věci, které nás někam posunou, které nám potom v tom životě budou mnohem platnější než to memorování. Ale to je kapitola sama pro sebe, náš vzdělávací systém a Marie Terezie. To tady úplně asi nebudeme otvírat. Ale ta finanční gramotnost je právě jedna z věcí, která samozřejmě by měla být součástí a měla by mít nějaký prostor. Měly by to být praktické věci, měly by to být věci, jak si spočítat čistou mzdu, jak zjistit, jaké mám povinnosti, co se týče zdravotního pojištění, sociálního pojištění, takové ty opravdu, když člověk v 18 letech najednou je hozen, protože musí si platit tyto věci, jaké má platit daně a tak dále, takže toto všecko by tam mělo být součástí. Zároveň by to mělo být ale i postaveno trošičku diferencovaně podle typu školy. Že třeba na učňovských školách by měl být i kladen důraz právě na tu dluhovou oblast. To znamená, když se dostanou do problému, jak to řešit, jak tady funguje ten systém, kdo tady nabízí nějaké poradenství, jak funguje bezplatná právní pomoc a tak dále. To znamená zase třeba na gymnáziích to může být více o investování, o finančních derivátech a tak dále, o bankovním systému. A učňovských školách zase jakoby trošičku jiným směrem, jo? Takže i jakoby trošku to diferencovat, ale určitě to má svoje místo a je potřeba, aby to mělo to místo trošičku větší na úkor třeba jiných předmětů, které jsou třeba důležité, ale můžu si to někde přečíst a nemusím k tomu mít 2 hodiny týdně nějakého memorování, nějakých dat a tak dále. Nehledě na to, že ten svět se dneska mění tak strašně rychle, že to, co já dneska jsem si přečítal, co jsem se vlastně učil na střední škole a tam to byla administrativní technika, učili jsme se tam psací stroje vlastně a tu techniku, kdy vlastně už, než jsem vlastně, to už je 20 let zpátky a než jsem vlastně odmaturoval, tak ta situace už byla úplně jiná a už vlastně, už mi vlastně ten předmět byl úplně k ničemu v tu chvíli. Takže i na to vlastně brát zřetel.